V následujúcich minútach budeme hovoriť o včelách. Málo kto si uvedomuje, aké sú včielky dôležité pre ekosystém Zeme. S odborníkom včelárom budeme teraz hovoriť aj o tom, ako ich môžeme chrániť. Niekoľko otázok o včielkach, ktoré sú nie že veľmi dôležité, ale podstatné pre život na Zemi. Ako ty, ako včelár, vnímaš situáciu, v ktorej sa ocitajú včely a včelstva v tom súčasnom svete? No, abych pravdu řekl, tak situace je velmi znepokojivá. Hodně špatná, skoro až katastrofální, jelikož včelstva na tom nejsou dobře. Nebál bych se tvrdit, že jsou v katastrofálním stavu. Jsou podvyživená, jsou napadána nemocema. Je to všechno jenom výsledek dnešní doby, protože když se na to podíváme do detailů, tak všechny rostliny, které oni opilují nebo ze kterých sbírají nektar, tak jsou ošetřovány pesticidy. Takže to jim snižuje obranyschopnost. Ne-li je tu některé pesticidy zabijí. Následně potom sejeme a sklízíme rostliny, které pro ně nejsou tak výživné, šlechtíme nové odrůdy, ty nedělají tolik nektarů, nevytvářejí tolik pilů nebo není tak výživný, takže opravdu je to špatný stav našich včelstev. S ktorými chorobami sa ešte stretávaš, alebo s ktorými problémami, keď sa staráš o včely? Největší problém se včelství je roztočvaro a destruktor. Ten největší problém, který se u nás vyskytl v 70. 80. letech, kdy se sem vlastně dotáhl a řešíme to doteď. Nikdo pořádně neví, jak se s ním vypořádat, furt se zkoušejí nové přípravky, zatím bezúspěšně, má velkou rezistenci vůči všemu možnému a najít opravdu účinný prostředek by trvalo dlouho, asi je hodně financí a všeho. Následně tady máme bakteriální onemocnění. Samozřejmě mor včelího plodu je největší problém, přitom se pálí včelstva celé úly. Je tam toho více, nosema. De facto nosema to je problém znečištění úlu, kdy hromada včelařů nevyměňuje plásty za nové souše, za nový vosk. Zůstává tam de facto špína, úl je ve špíně. Vznikají tam plísně v tom úlu. Většinou včely jsou schopné si to vyčistit pomocí propolisu a svých látek, co oni si nazbírají v lese, ale ten tlak je v současné době na ně tak velký, kdy na ně útočí x chorob a parazitů zároveň, že prostě to nestíhají a potom jsou oslabována a padají. Pokiaľ by sa nejakým spôsobom zredukovalo množstvo včiel na planéte, aké by to malo dôsledky? No tak ono ty důsledky už to má v současnosti. Ono dřív bylo včel daleko více a teďka, když se podíváte třeba do sadů, tak sadaři, nebo ve vinicích celkově, sadaři ty si pozývají vlastně včelaře s kočovnými včelstvy, které umístí prostě pojízdnou boudu se včelství, umístí to do sadu, ty opilují ty sady, aby měli více plodů, více jablek, hrušek, třešní, čehokoliv. Takže pokud by tady bylo včel daleko méně, tak je dost možné, že budeme mít méně ovoce a dalších těchto produktů budou dražší, budou nedostupnější. Je to opravdu problém jak pro nás, tak pro celý světový ekosystém, protože dobře, my nebudeme mít třeba ovoce nebo takovéto věci, ale ovoce není jenom pro nás a tyto rostlinné produkty, ono to je i pro další živočichy, pro další organismy potravou, takže to bude mít dalekosáhlejší důsledky, nejenom pro nás určitě. Môže nám aromaterapia, esenciálne oleje pomôcť v tom, aby sme tým včielkam pomohli, aby sme im nejakým spôsobom to prostredie vylepšili? Určitě pomoct může, avšak je to velmi ošemetná otázka, protože včela jako organismus, ona moc nemusí jakékoliv zásahy do svého prostředí. Chtěl bych se teďka začít trošku zajímat o tu problematiku více a pokusit se něco vymyslet, bude to trvat delší dobu. Čo môžu urobiť preto ľudia, možno aj v tom malom, snať menej tej chémie v záhradách? Určitě méně chemie v zahradách, méně chemie na polích. Snažit se sázet starší odrůdy, ovoce, zeleniny, všeho, protože ty tady byly původní a ve svých genech mají zakódováno vytvářet nektar nebo vytvářet více pilu, aby lákali včely. To vidíme i na polích. Řepka dříve vytvářela daleko více nektaru, dneska ho vytváří daleko méně, to samé slunečnice, takže včely tam na to pak nelétají. Opravdu používat méně chemie, staré odrůdy, ovocné a pokud možno mít aspoň jeden úl na zahradě, aby nám to opilovali ty včelky a podpořili jsme tím jedním včelstvem ty ostatní včelaře.